Ten inspirační zdroj je ukryt pro počátku samozřejmě u řeky Bečvy, kde jsem strávil dětství, kde se rád vracím. Jsou to opravdu ty kameny z řeky a nejen kameny, vlastně už v tom dětství, kdy jsme trávili hodně času na té řece, tak jsem nacházel různé kusy skla, takže to se vše promítá do té inspirace vlastně a vracím se vlastně k těm věcem zpět.